Strana 45, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte, co budeme počítat. Budeme počítat písemné sčítání a písemné odčítání, ale dneska to trošku změníme, nebudeme počítat nejdřív tři příklady na sčítání a potom tři příklady na odčítání, ale budeme to pěkně střídat. Takže začínáme čím? Sčítáním. Ze spoda nahoru říkám plus od jednotek odzadu. 7 plus 8 rovná se 15, pětku napíšu pěkně do sloupečku k jednotkám. 15, pětku napíšu, jedničku přičtu. 1 plus 6 rovná se 7, plus 5 rovná se 12. Dvojku napíšu, jedničku přičtu. 1 plus 5 rovná se 6 plus 2 rovná se 8. Tak, pěkně všechno do sloupečku. A teďka si to změníme na odčítání. Zase ze spoda nahoru od jednotek, ale pozor, tentokrát neříkám plus, ale a kolik je. Sedm a kolik je? Tři. Nejde. Půjčuju si desítku. Sedm a kolik je? Třináct a šest. Veracím. Čili 1 plus 9 rovná se 10, ale odčítám, a kolik je 5 nejde, a kolik je 15, ale už jde. Půjčil jsem si 5 a 5. Vracím k té trojce, takže 1 plus 3 rovná se 4, a kolik je 6 a 2. Tak, a zase se vrátíme ke sčítání. Uvědomíme si, co počítáme. Sčítání. Co říkáme? Plus, tak jedete. 4 plus 9 rovná se. Zapíšeme. Přičteme. Počítáme dál. 1 plus 4 plus 3 rovná se. Aha, zapíšeme 8. Budeme něco přičítat? Ne, ne. Jenom 8, takže 3 plus 5 rovná se 8. A přejdeme zase na odčítání. Tak, odčítání. A kolik je? Čtyři a kolik je šest? Zapíšeme. Budeme něco vracet? Ne, ne, nic jsme si nepůjčovali. Devět a kolik je čtyři D? Nejde, tady si půjčíme. Devět a kolik je čtrnáct a? Pět. Co uděláme tady? Aha, vrátíme. Takže 1 plus 1 rovná se 2. A co teďka? Správně. A kolik je 9? Tak zapíšeme. Výborně. A zase vrátíme ke sčítání. Plus, jasný? Takže, teď už víc sami. Zapíšeme připočítáme. Tak, co zapíšeme? Něco připočítáme? Uhum, dobře. Rovná se. Tak, vyšlo vám to taky tak. Dobře. A zase zpátky na odčítání. Uvědomte si, odčítání, co říkáme? A kolik je? Tak. Zapíšeme. Budeme něco vracet? Ne, dobře. A kolik je? Jde to? Nejde. Tak. Vrátíme. Vrátíme. A kolik je? Vyšlo to vám to taky bezla. Takže jsme si na střídačku zopakovali písemné sčítání a písemné očítání. Pro jistotu opravdu zase zkontrolovali jsme. Ještě jsou tady tři příklady, takže to můžete ještě zkusit sami. No a já si myslím, že po těch několika procvičování písemného sčítání a očítání si myslím, že jste se hodně zlepšili.